Dámy a pánové, my se dneska podíváme teda na Sugar Denchu Live Mental Health Update, jo? No, já jsem zvědavý, co nám tady řekne člověk, který na antidepresiva jako pije, jo? Kouří zelený list a dělá nejrůznější věci, absolutně nedodržuje nějakou, ale já nevím, při mentálním problému a nějakém zdraví, které si chceš udržovat, tak bys měl udržovat i nějaký určitý režim. A to Denisa na to kašle. Jdeme se na to podívat, jo? Ahoj všichni, mám zlomené dva nehty a cítím se jako nepěkná slečna, takže... Já bych k tomu něco řekl, ale zdržíme se komentáře, bude to mnohem lepší a jistější, jo? Že dnes jsme tu od toho, vy jste tu od toho, abyste poslouchali a koukali a já jsem tu od toho, abych si udělala make-up to feel a little bit better, protože... Počkej, tak jako, já jsem myslel, že tady bude nějaký... jako životní, mentální, zdravotní update, jo, jakože nějaké novinky. Ne, aby jsi udělala make-up. Krásu, tak teď jsi mě normálně odrbala. Že někdy prostě potřebuješ se sebou něco udělat, aby se cítila dobře a já to mám obzvlášť jako tak, že když... Skoro, že to všechno, co teďka mluvíš, se netýkalo třeba nějaké, řekněme, redukce váhy. Hodně dlouho jsem doma a někam třeba jako nejdeme, nebo prostě nemám nějak jako příležitost vypadat a cítit se hezky, tak to potom na mě tak jako dolehne a začnu se cítit trošku jako hovno. A... Já bych něco řekl, ale prosím, já to nechám plynout, jo? Jakože ta sebereflexe je tady docela silná, akorát, že si myslím, že není úplně jako braná vážně. Yeah, that's just how I feel right now. Takže bych se chtěla namalovat, chtěla bych si dát něco pěkného na sebe a chtěla bych se... Co jí to tam furt hučí v pozadí, no má je? Nikdo na tebe zvoní. Tady s váma dneska popovídat, protože jsem si říkala, že by bylo pěkné, kdybychom tady udělali takový... Jako... Jo, to je asi nějaká hudba jako podkresová. No to je děs teda. Menší life update, ale ne úplně bez... Nebo vlastně i life update, protože let's be real, jakože můj život je otočený vzhůru nohama a tentokrát jakoby tím dobrým směrem, že když jsem to říkala. Ale jak se člověk zamiluje, tak se mu vždycky otočí jako život z hůru nohama. Tak to prostě je. Jo? A Denisa teďka v aktuální době je zamilovaná, jo? S tím svojím, jak se jmenuje, Younes, nevím. Jo? Takže asi tak nějak. Jo? Takže to se ti vždycky otočí život na ruby. A oni spolu ještě chvilku bydleli, teďka nevím přesně, jak to mají, protože já jsem tu Denisu teďka jako trošičku přestal sledovat, ale možná to bylo tím, že jsem přestal sledovat jako úplně všechno, protože jsem byl nemocný. Podle mě naposledy. Tak, to bylo v tom videu, kde jsem vám teda jakoby breakla down to, že jsem byla diagnostikovaná. To, co jsem vám teda breakla down, tak to je dobrý. Ona vole se čtyřma poruchama a tak. A že jsem na antidepresivech. A tohle je... Na antidepresivech, kde si potom v klešku vypadala... že si jela něco pod nos, kdy pravidelně ve svém podcastu Catnip jedete bong a tohle všechno děláš na antidepresivách a s tím, že máš nějaké mentální poruchy. To prostě, já nevím, ten člověk je nezodpovědný vůči svému tělu a asi je to jako její volba, ale nemyslím si, že je zrovna oprávněná mluvit o něčem, jako je mentální zdraví. Možná by byla dobrý příklad jako pro přednášku, co dělají návykové látky, které nejsou jako zrovna dobré pro mentální zdraví, s myslí člověka. To si myslím, že proto by byla skvělý příklad. Teďka už je to v podstatě rok od toho, co jsem na antidepresivech a rok od toho, co se nějak jako léčím a strašně moc věcí se změnilo, i co se týče jakoby mého mentálního zdraví, protože bych řekla, že jsem na tom teďka jako úplně úžasně, výborně, nejlíp, co jsem jako byla podle mě za poslední roky. A taky já si myslím, že to je hlavně tím, že má teďka jako příval toho dopaminu z toho vztahu. Jo? Což, jako, co si budeme, tak to ti dokáže spravit mentální zdraví. Vztah. Stejně jako práce. Jo? Protože dostáváš ten dopamin prostě přírodní cestou. Místo toho, aby tam člověk prostě foukal něco pod nos, ale víš co. Takže asi tak nějak. No, mentální zdraví Sugar Denchi, no. Mám přítele, which like, já si myslím, že pokud mě jako sledujete dlouho, tak je jasné. Hele, déle než bych chtěl, jo? Déle než bych chtěl. Že to je tak nějak to, co já jsem vždycky chtěla, že jsem prostě chtěla mít lásku a chtěla jsem se cítit milovaná, protože si myslím, že já jsem člověk, který... Jo, nezapomeňte na komentář a odběr a like, ty vole, no, nezapomeňte na to.
Jestli se na to budete dívat na YouTube, jestli se to vůbec dostane na YouTube, jestli se tady nerozhorčím, jak na posledním videu Sugar Denchi, a radši jsem ho ani nedával na to, na YouTube. Fakt jako má hodně lásky to give, jakože fakt, já jsem strašně milující člověk. Má hodně lásky to give, dobré, jaký gift nevím, ale... Věk a snažím se fakt všem, koho doopravdy mám ráda a na kom mi záleží, tak tu lásku prostě ukazovat. A přijde mi, že nějak jako celý svůj život jsem chtěla někoho, s kým budu ten život sdílet, a here he... Celý život, její 22 nebo 21, víš co? Když lidi najdou prostě tu pravou lásku až někdy ve 30, ale víš, jak to je. Is prostě, ono je to vtipné, protože já jsem, byl to květen, když jsem byla u Ládi Sinaje v podcastu a vlastně jsem tam říkala, že jako vztah jsem jako přestala nějak jako hledat a čekám akorát, až se ten pravý objeví, nebo tak něco, že? No tak to jsme slyšeli všichni, že ty chceš hlavně jako pořádnou klobásu, co provrtá... No jdeme radši dál. Jakoby, já jsem podle mě celý můj život jako hledala chlapa a prostě jo, chci mít lásku a chci být zamilovaná a prostě viděla jsem jakoby tu lásku, která tam nikdy nebyla i v lidech, kteří pro mě nikdy jakoby neměli a byli se mnou úplně jakoby z jiných důvodů a já jsem měla prostě pattern toho, že jsem si vybírala prostě chlapy, kteří pro mě nejsou dobří a kteří prostě... Ty máš pattern si vůbec vybírat všechno, co není pro tebe dobré, víš co? To je ten největší problém. Ach jo. Normálně. To je děs toto. Ach jo. Denisa, to je, co se týče toho mentálního zdraví a toho vzhledu, ona si toho neváží, no. Ona si neváží toho, že dostala život a chová se takhle, no. Já když jsem to docela rapidně přibral v rámci home officeu, tak jsem hned, jak jsem si to prostě uvědomil v té hlavě, že se něco takového děje, tak jako boom, hned jsem začal s tím něco dělat. Prostě mě nikam neposunou a kteří mě ideálně ani nechcou, jako akorát předstírají, že chcou, protože chcou kundičku. A je to vtipné, že v podstatě to jsem řekla jako v květnu, že bych jako... No zrovna tu její bych zrovna nechtěl, jako vemte si, že ona měla 13 chlapů, které brala jako vážný vztah za jeden jediný rok, nebo 20, nebo kolik, ne 13 bylo tuším, 12. Z toho s 20 chlapama spala za jeden jediný rok. Ten vztah chtěla. Ale jako tam už si fakt můžeš nastavit jako vyloženě otevírací hodiny. No. A že jako to je furt něco, co chci, protože mám v podstatě jako všechno, ale nemám jakoby, nebo to jsem říkala loni? V květnu, já nevím, v kterém z těch dvou podcastů jsem to jako řekla, protože jsem u Ládi byla dvakrát, ale je vtipné, jak v podstatě jsem si fakt našla týpka. A ne leda jakého, můj přítel je ten nejúžasnější člověk. Jo, našla si zelenou kartu. Člověk na světě. A měla hodně francouzských baget. Já víc a víc miluju. A měla jsem z začátku nějaké svoje jako doubts, měla jsem nějaké obavy, to si myslím, že je úplně jako normální. Když začínáte s někým chodit, tak je to pro vás úplně cizí člověk, o kterém nic nevíte a najednou prostě jako jste ve vztahu, chápeš. A najednou jste ve vztahu, já nevím, takhle to nefunguje. Že najednou si ve vztahu. Měla jsem možná i nějaké jakoby nejistoty jako v těch prvních měsících, jako my furt jsme v prvních měsících, ale dokážu jak... Slova, jak dlouho s ním chodí, tyvo, ona... Hele, já nechci nic říkat, ale ona zrovna zní, jak kdyby spolu byli třeba 10 let. Víš? Jako říct, že za tu dobu, co jsme spolu, tak jsme si vybudovali takový vztah, který je reálně všechno, co jsem kdy chtěla. Tak oni jsou spolu tak půl roku, ne? Ani ne, možná to ještě přehání ten půl rok. Jak dlouho jsou spolu? Já teďka nevím přesně, kdy se to datuje. I'm super happy. I guess you could say, že mám vše, co jsem kdy chtěla. A prostě jak se mám asi nemít dobře, když jako mám, co jsem vždycky chtěla. Right? Takže páni, já jsem někam zahodila čelenku, to je proto, proč jsem se jako zase... Krásu, normálně ona o tom mluví, fakt, jak kdyby toto. Ale za ten první půl rok vůbec nic nepoznáš, když máš růžové brýle. Jsi zamilovaný, jo. Jasně, ono hodně rychle eskaluje vlastnosti člověka v momenty, kdy se k sobě rychle přestěhujete, jo. Ale jinak, ty kráso, jako nevím, no. Zasekla a ještě si nezačala dělat make-up, protože jsem mi nikam hodila a nevím kam. No, nemůžu najít čelenku, takže si dám sponečky a já úplně miluju do píči lidi. Já vím, že tohle to je jako... To my víme, kam ty to miluješ, jo? Doslova s tvojím bodycountem se ani nedivím. To health update, ale zároveň je to i get ready with... To pyžamo špinavé, kde ho zase máš špinavé? Jako to, na to jsme zvyklí, že ona většině nosí špinavé věci. Chodí ve špinavých věcech a tak, jo? To je jako normálka u ní. A já úplně miluju. Doslova, já jsem chlap, chodím čistěji oblíkaný než ona, a to je co říct.
make-upové sponečky a já je nosím i jako když jdu normálně prostě ven. A koupila jsem si je teďka i v bílé a myslím si, že bude vypadat úplně skvěle. Každopádně, mám mastné vlasy. Nemám úplně nejvíc fresh vlasy, ale víte co? Od toho jsou suché šampony. Já obecně jsem trošku jako train wreck teďka, protože mám suché šampony a deodoranty, co? A nemusíš používat sprchu, jak je rok dluhy. Ulomené nechty, což já úplně nenávidím, když se jako stane, ale občas se to stane. A stává se to hlavně jako z toho důvodu, že já mám úplně brutálně jako, já ani nevím, jak to popsal, prostě strašně tvrdé spaní a vůbec nevím do prdele, co v noci jako dělám, protože se mi několikrát stalo, že jsem se vzbudila. Ježišmarja. Lojzo, ty nosíš černý trička, no právě, že na černých tričkách to jde ještě mnohem víc vidět. Jakýkoliv kydanec. Vemte si, že já si vezmu čisté tričko a jsem schopný ho. Já si vezmu před streamem čisté tričko a jsem schopný ho za ten stream pokydat. To je ten největší problém. A brutálně mě bolely nechty, že úplně jako, jak kdybych si celou noc dělala tohle. Takhle se jako prostě zkoušela ohnout, což logicky bolí. A pak jsem se jeden den vzbudila jako s ulomeným nechtem a ještě se mi ulomil tak jako do masa, takže to vypadá fakt jako nechutně. Uj, prosím tě. Nemáš nosit tak dlouhé nechty, no. Ne, a bolí to, nebo teď už to moc nebolí, už to trošku zahojilo. A tenhle mi upadl úplně, ale já jsem si říkala, že pokusím to dneska jako předělat. Nemá... To vypadá fakt jako, hele, to vypadá jako... Co čekáš, no? Prostě nosíš nechty delší pomalu než týden do výplaty. Mám nechtové lepidlo, mám jenom sekundové lepidlo, which is probably not the best option, but... Furt lepší, než mít polámané nechty. Ona si lepí nechty sekundovým lepidlem? Se potom nedivím, že se jí to tak láme. Ježiš, já nemám ani mokrý beauty blender. Já nejsem vůbec nachystaná. Každopádně, jak jsem řekla, během toho, co se budu malovat, tak bych s váma chtěla se tak nějak jako podívat na můj život v posledním roce. Teďka jsem si nedal... No, ježišmarja, to byl nějaký recap. Tak kolik bylo klobásníků? No, tak pojď, pojď. No i říkala, že bych měla udělat takovéto video. Nechty nebolí, je to rohovina, ale když se to odloupne pod, jako dál, než je to, tak to bolí, že jo? Nebo takové to video, já nevím, jestli je to jakoby videový koncept, vím, že to dělá Billie Eilish. Každý ten jakoby rok po sobě, kde reaguje na jakoby to první, na ty stejné otázky jako v tom prvním interview a díváte se jakoby, jak se to mění za ty roky. Ať si je přilepí mamutem, to bude teprve prdel. Jo, mamut drží všechno. Pamatujete si na tu reklamu, jak ten mamut přilepil toho člověka v těch botách jako na to? Na strop? Což mi nejvíc přišlo divné, že ten chlap se nevyzul z bot? A já jsem tak nějak furt jako mi přišlo, že... To byly první reklamy na mamuta. Život se moc nemění, ale... Ale jakože musím uznat, že mamut jako je dobré lepidlo, no. Relativně jako fakt, neměl jsem s tím nikdy problémy, vždycky to přilepilo, co jsem potřeboval. Bitch, are you delusional? Jakože mně se furt něco děje a přijde mi, že od té doby, co jako... jsem trošku ve stabilnějším místě v životě, tak už se toho naštěstí tolik jako neděje a můžu se konečně nějak jako soustředit na nějaký seberozvoj a já vím, že slovo seberozvoj zní hrozně jako multilevelově a něco, co by vám prostě řekli LR Baddies, jo. Also, no právě. Speaking of LR, já jsem úplně zapomněla na moji prostě celou kariéru v LR a že it was ever a thing. Ale teď jsem si vzpomněla na to, že si chci objednat prostě aloe vera siveru na růst vlasů, protože... Ježišmarja. A její celá kariéra v LR. Jo, celá, no. Tak to jo. Že, short hair is fun. Short hair is really pretty. I like it. Ale moje vision je ta, že bych si je chtěla fakt nechat prostě narůst. A tím mám zase prostě dlouhé, velké a můžu si také větší waves a můžu vypadat jako Ariel. That's literally... No, tak to jo. Jestli ti nemyslíš Ariel jako prášek na praní, no, tak to možná... Really what I'm aiming for. Každopádně, co se změnilo od minulého roku? Tak, furt jsem na antidepresivech. Přijde mi, že... Ona je furt na antidepresivech, no jo, furt na antidepresivech. Ale v catnipu jede normálně, první ligu. Bych potřebovala zvýšit dávku, upřímně. A tohle... Ne, ty bys potřebovala přestat fetovat, to je ten problém. Hlavně jako z toho důvodu, že začal podzim. Já podzim hrozně jako mám ráda na jednu stranu, ale na druhou stranu ho vlastně ráda nemám, protože nejsem asi jediná, co jakoby na podzim trpí podzimní depkou. Ježišmarja. Deniso, tvůj největší problém je, že ty sice bereš antidepresiva, ale do toho bereš spoustu jiných látek. A jestli ty si myslíš, že na tyhle látky je perfektní brát antidepresiva, tak jsi fakt tupá. Jsi člověk, který kvůli chlastu ty antidepresiva vysazuje a nasazuje pravidelně. Tak já nevím. A jestli nedokážeš vzít prostě ten dopamin z toho vztahu, jo, a potřebuješ ještě na to jako opravdu antidepresiva, ty antidepresiva bereš už rok, jo, tak nevím, no. Jsi taková jako veselá paprika na tom.
Co na to říct prostě? Až na to, že já jakoby mám diagnostikovanou depresi, takže to není jakože depka, ale jako deprese. A přijde mi, že od té doby, co začal podzim, takže se mi jakoby zase trošku zhoršilo jakoby moje každodenní fungování a moje každodenní jakoby nálada. Já si myslím, že ty bys potřebovala hlavně makat. No má makat, jako jít do práce. A tím nemyslím jako YouTube, víš? To je ten problém. Že kdyby si šla doma, zbalila se, šla do roboty, tak by se ti možná zlepšily ty tvoje depky. A nebo ne nálada, ale prostě celkově nějak jako nastavení mého mozku, protože já miluji podzim, víte proč? Protože je venku tma, protože je zataženo, protože nesvítí sluníčko a protože se můžu prostě zavřít v pokoji ve tmě. A... Úplně nejlepší, zavřít v pokoji ve tmě na deprese, úplně nejlepší, jo, jasně, super. Být tak celý den a necítím se guilty, když ležím v posteli, protože je vlastně tma a je vlastně hnusně, takže jakoby to k sobě tak nějak patří, ale that's exactly. Ty se neležíš ani v létě v posteli, vstáváš ve 4 odpoledne. Co chceš ve 4 odpoledne stihnout, než ty se vyhrabeš z postele je 9 a to už se stmívá v létě. You think, že já v tom mám prostě ten komfort toho, že jakoby není světlo a není slunce a já jako obecně nemám ráda moc jako slunce a světlo a radši mám tmu, takže jasně, že jakoby je pro mě podzim úplně super. Ty kráso, já to... Mentální zdraví, jo? Jsi mentálně vyšinutá jako úplně mimo. Prostě za mě a i ta Denisa prostě... Ona podle mě má jenom depky, nechala se diagnostikovat s depresema a dostala na to na antidepresiva. Už jenom to, že ona ty antidepresiva jako vynechává skrze to, kdy zrovna jde pít, to tak jako víš co. Ona o tom mluvila v jednom ze svých videí, že prostě, hele, já když chodím chlastat, tak ty antidepresiva neberu. Super. Tak třeba, co třeba nechodit chlastat a brát ty antidepresiva, ať se jako, že z toho dostaneš. Ať se ti ten mozek upraví natolik, že už je potom můžeš vysadit. Ale vlastně není, protože jsem furt zavřená ve tmě, nemám žádný vitamin ze slunka a jsem zavřená prostě v kopce. Ty nemáš vůbec žádné vitamíny, prostě ježišmarja, co chceš ze stripců a z toho brát za vitamíny, no? No, world food, žádný pohyb, nic, ona nemá odkud získávat normálně přírodní dopamin. A nechci se mi zároveň nikam chodit, protože venku je zima, takže jsem zalezená přes podzim doma a nežiju vůbec nějaký sociální život. Ale naštěstí mám jako přítele, s kterým jako chodíme ven a i když prostě se mi nechce, tak naplánujeme nějakou prostě procházku nebo někam zajdeme. Vlastně antidepresiva mohla říct s prominutím rovnou, že se chce znežít. No ona právě ty antidepresiva vždycky vysadí, když jde chlastat. Ale s tím, jak často chodila chlastat, teďka nevím, jo, ale předtím, jak často chodila chlastat, tak spíš ty antidepresiva nebrala, než brala. A uděláme... A to ani nemluvím o tom, že většině je zhulená trávou, jo, a ještě donedávna bylo docela pravidlem, že každý jako pátek, sobota, neděle jela na tom, na něčem pod nos, jo. Tak jakože, nevím, jak to má teďka s těma foukačema, ale trávu jede ve velkém pořád doteď. Máme si ty dny jako hezčí, ale... Což si nemyslím, že je zrovna dvakrát dobré. Při antidepresivách. Jako. A prostě začal jsem si zase na sobě všímat, že se prostě probouzím úplně jako s nechutí a automaticky jakoby tím, že se mi vůbec nechce existovat. A ke každé věci se prostě musím tak nějak jako hrozně dokopat a fakt musím mít jako strašně silnou vůli, což já prostě mám fakt slabou vůli. Jakože... Ne, protože ty nemáš žádný režim, to je ten největší problém. Že v moment, kdy ty si zkus 3 měsíce držet nějaký režim. A v moment, co budeš 3 měsíce držet nějaký režim, tak ti potom, když ten režim jednou vynecháš, tak ti bude chybět. No? Protože režimový, nebo prostě zavést si režim je jako velmi důležité pro člověka, který nemá třeba jako takovou tu samorozhodnou vůli. A v moment, kdy si zavedeš režim, nevím, ráno vstaneš, uděláš tohle, nevím, stáváš tuhle a v tuhle dobu, samozřejmě ten režim času porušíš, ale ne, že ho budeš porušovat 3x do týdne. No? A když je prostě nějaká výjimečná událost. Vstaneš, uděláš si třeba, dejme tomu, ty asi kafe, jo? Najíš se v klidu, snídaně, hotovo, pak chvilku pracuješ, odpoledne dejme tomu třeba, nebo respektive přes oběd nějaký obídek, po obědě nějaký spočinek, ať se to v klidu vytráví, pak třeba odpoledne nějaká procházka s tím tvojím partnerem, jo, a večer nějaká ta práce, boom, potom dáš si večeři a jdeš spát. V moment, kdy si zavedeš nějaký takovýhle režim a budeš ho držet 3 měsíce, protože zavedení režimu je nejlepší vydržet zhruba 3 měsíce. Po 3 měsících se z toho stane návyk. Místo režimu se z toho stane návyk, který potom tělu chybí. Jo? Když ho nemáte, tak vám bude chybět. A v ten moment to vlastně působí něco jako nějakým způsobem jako návyková látka, akorát v dlouhodobém režimu. Ty dostáváš prostě parciální dopaminy z toho, že děláš. Tady mám teďka jím, mám dopamin. Teďka pracuju od dobře odvedené práce, mám dopamin.
Tady jím, mám dopamin. Jdu na procházku, vykonávám fyzickou aktivitu, z toho získávám dopamin. Jo? A teď tímhle způsobem si přírodněji upravíš dopamin ve svém těle. Jo? Ten systém odměn, protože tělo nás odměňuje za každou dobře odvedenou práci, za pohyb, za cokoliv, za jídlo. Jo? Ono se to nezdá, třeba to vůbec ani nevnímáte, ale je to tak. A v ten moment, když si z toho uděláš návyk, tak to tělo si na to navykne. Jo? Omezit chlast, omezit fet, a omezit prostě party a omezit prostě to, že třeba v noci nespíš. Protože i spánek je velmi důležitý. Nastavit si optimální délku spánku, nevím, myslím si, že v tvojem věku to v klidu může být někde kolem 7, 8, 9 hodin, různě. Jo? Během té puberty třeba někdy spí lidi míň nebo víc. A potom ve starším věku už třeba spát nemohou a tak, ale tak ve tvém věku si myslím, že 7, 8, 9 hodin někde v tom rozmezí to bude určitě, kdy se vyspíš dobře. Navolit si to tak, ať máš jako pravidelný spánek opravdu v tuhle dobu, to tělo si po chvilce navykne, navykneš si i na to, že spíš ve stejnou dobu a když budeš spát v noci, nejlepší to máš třeba kolem 1 až 3 hodiny, ať se v tom hlubokém spánku, tak tvoje tělo bude i odpočaté. Ráno se budeš probouzet s energií, tvoje tělo se bude těšit na dopamin a budeš mít režim. Tohle jsou věci, které jsou důležité pro lidské tělo, pokud nemáš samovolnou vůli, jo? Nebo jakože tu vůli něco dělat sám od sebe. Jo, já třeba tu vůli mám, já ráno vstanu, jo, a hned prostě vím, že najíst, jako první vykakat, najíst, osprchovat se, vyčistit zuby, jo, a šup pracovat. A já když prostě tady tohle neudělám ráno, tak já se potom cítím jako špatně sám ze sebe, že jsem třeba nebyl produktivní. A to je i co se týče jako hlediska toho, když sám o sobě nemůžu. Jo, třeba teď, jak jsem byl nemocný, tak teď, jak jsem prostě byl vylečený, tak najednou cítím, že musím ty věci dohnat. Jo, že prostě mám nějakou tu zodpovědnost v té hlavě, že prostě a to musím dohnat, to musím udělat, to. Pak mám jako sklony k tomu workoholismu, že to s tou prací více přeháním, než nepřeháním. Jo? Ale zase jsem člověk, který si dokáže říct, hele, teďka vypnu, udělám si volno. Jo? Což někteří jako workoholici nedokážou udělat. To mám zase výhodu. Já dokážu opravdu vypnout a chvilku se válet. Že já nemám vůli, já prostě nemám vůli. Jako upřímně přestala jsem fetovat, to byla docela dost jako dobré rozhodnutí. A... No nepřestala, protože na posledním podcastu si stejně byla sjetá jak paprika, no, takže to, nebo zhulená, ať jsme přesní, takže nepřestala si fetovat a nepřestala si chlastat, což je taky ve své podstatě fet, i když jsou to lehké drogy. Jo, takže nekecej. Tam jako mám pevnou vůli, protože už jako několik měsíců jsem absolutně jako clean od tvrdých drog, což je úplně super a... Jo, takže tráva není jako tvrdá droga. V tom případě bychom tak mohli polemizovat o tom, co ta tráva dělá na antidepresiva, ale dobře, stejně jako alkohol. A já se úplně nenávidím za to, že to jako byla nějaká moje éra do... že jsem si myslela, že je to v pořádku. A úplně jako nad sebou, když se na to vzpomenu, tak strašně cringuju, jakože fakt se cítím úplně trapně za sebe, prostě Deniso, proč co jsi to dělala, chápeš, úplně? A je to crazy, že jako to byla moje realita ještě pár měsíců zpátky, jakože prostě, víš co? No to tvoje realita pořád, jo? Ta tráva je v tvojem jako denním pořádku. Ty no mají točíš hauly, ve kterých hulíš a toto, jako to, já nevím, jako jestli si ten člověk vůbec uvědomuje, co to dělá s jeho mozkem na antidepresiva, jo? No to dělá s mozkem s lidma v pubertě docela dost. I z dlouhodobého užívání to dělá s lidma docela dost. Ale to ještě bere na antidepresiva, jako nevím, no, jako... Co? A teď jsem úplně jako, hey, you were so embarrassing. Ale dneska tady nechci úplně mluvit o drogách, ale to samozřejmě jako je number one věc, která ti prostě ovlivňuje mentální zdraví a já nevím, co jsem si myslela. Ale to je přesně to, že jakoby, když máš nějakou osobnostní poruchu, já konkrétně mám hraniční poruchu osobnosti, tak máš prostě ten... Hej, tohle je video o tom, jak ona bude brečet o tom, co ona všechno má. A nebo se tady budeme bavit reálně o tom, že si za to může sama. Se nedivím, že má hraniční poruchu po tom, co tam je, byla jako svetovaná každý den. A reálně byla. Jo, byly doby, kdy ona fakt byla svetovaná každý den. Třeba týden v kuse. Tendence k takovým věcím utíkat. A máš tendence je prostě vyhledávat, protože je to prostě útěk z reality, protože jakoby najednou na tom cítíš jiné věci a prostě funguješ trošku jako jinak a nemáš prostě jakoby zábrany a to se mi na tom asi upřímně prostě líbilo. Taky se mi líbilo to, že to dělají všichni okolo mě, doslova úplně všichni moji kamarádi prostě fetovali. A let's just say, že už nejsem kamarádka ani s jedním z těch kamarádů. A upřímně. Já nevím, kolem jako lidi taky fetovali, ale já jsem neměl ty potřeby. No.
To je to samé, jak teďka prostě kolem mě lidi chlastají a já taky nemám potřebu pít. Prostě já dokážu jít na party a nepít tam. Prostě, víš jak, já, ale to je všeobecně, že já jsem málo ovlivnitelný jako svým okolím. Že věci, které chci dělat já, tak vím, že je chci dělat sám za sebe. A že nejsou lidi, kteří by mě dokázali donutit do něčeho, co já nechci. A takové to třeba, když jdeš někde na kalbu a prostě tak si vypí však toto, nekaž partu, tak to mě jenom ještě víc zabejčí v tom, že nechci. No? Přímě, 100 times better. 100 times better. Já jsem si prostě vždycky myslela, že jako chytnout se špatné party je prostě věc, co říkají jako rodiče. Ale může se ti to stát i ve 20 letech a můžeš prostě udělat hodně špatných rozhodnutí. Samozřejmě jsem dospělá, za všechny rozhodnutí si můžu jakoby sama, ale troufnu si říct, že kdybych nebyla jakoby součástí té party, jaké To je normálně, chápete to. Už jsem chtěl něco říct, prostě. Za všechny špatné rozhodnutí si můžu sama, tečka. Ne, ona tam dá nějaké ale. To není žádné ale. To není o té partě, to je o tobě. Já taky mám prostě lidi, kteří chodí pravidelně pít, řekl bych o nich, že jsou alkoholici, nebo relativně, jo. A protože jako fakt vypijou hodně. Ale já nejsem. Je to moje svobodné rozhodnutí. Nesváděj nic na partu. To, že máš slabou vůli a nedokážeš prostě existovat ve své vlastní osobnosti, je tvoje a tvoje věc. A tu partu si mohla změnit už dávno, takže to nesváděj na ně. Je to tvoje rozhodnutí. Žádné ale tam není. Jsem byla, tak minimálně do těch drog jakoby nespadnu. Já neříkám, že jsem někdy měla nějaký vyložený problém, nemyslím, že jsem někdy měla nějaký jako fakt problém. Jako věděl. No nevím, jako 250 000 za drogy měsíčně mi teda přijde jako problém. Děla kdy stop a kdy ne, ale nemusela jsem je dělat vůbec, víš co, a nemusela jsem je dělat tak často, jako nemusela jsem prostě profetovat celé noci a hrát u toho fotorulet prostě s dalšíma vyfetovanýma lidma, prostě. No, ale to tvoje rozhodnutí, zase to je ale, nesvadí to na lidi okolo sebe. 18 dostaneš od státu právo rozhodovat sám za sebe, nikdo jiný za tebe nerozhoduje, pokud teda nejsi jako zbaven některých práv, ale to je speciální případ. A v ten moment se nemáš na co vymlouvat. Ano, můžeme omluvit některé věci toho, že je člověk mladý a blbej. Jo? Kdyby řekla prostě, hele, můžu si za to sama, prostě jsem byla mladá, chtěla jsem to zkusit, pak jsem do toho spadla, jo, byla to můj problém, tak to dokážu omluvit. No má to dokážu omluvit. Ale tím, že to řekne takhle, že prostě za to mohli ty lidi okolo ní, hovno, mohla si za to sama. No takže jakoby overall se mám dobře, kromě antidepresiv jsem taky na antipsychotikách a za ty jsem... No, antipsychotika, antidepresiva a do toho prostě tráva, nádhera, jsi fakt jako profík na tohle. Úplně nejvděčnější, protože ty mi úplně vyply takové ty constant myšlenky v hlavě, které tam prostě nechceš mít, protože já jsem byla fakt jakože hodně paranoidní. Já si myslím, že na tohle jako fakt pomáhá práce. Reálně si myslím, že na tohle pomáhá práce. Že pokud se dostatečně zrušíš v práci, tak spousta těchto myšlenek se prostě vypne. Jo? Samozřejmě můžou být případy, které už jsou potom složitější, už to necháš dojít do takového stadia, kdy už je to fakt složité a už se to nedá řešit nějak než práškama. Ale myslím si, že spoustu z těch věcí dokáže vyřešit pravidelná fyzická aktivita. Což je nejlepší práce, protože s té máš ještě zároveň jako nějaký ten peníz. Jako už prostě od malička jsem byla paranoidní a přijde mi, že čím jsem jakoby stárnula, tím to bylo horší a potom, když jsem začala fetovat, tak to samozřejmě bylo ještě horší a přijde mi, že od té doby jsem na antipsychotikách a možná to nefetuju, ale jakoby já jsem byla, to je ta věc, že jakoby hodně věcí... Fetuješ pořád, ta tráva je taky fet, i ta káva s tím kofeinem, i ten chlast, jo, nebereš ultra těžké drogy, super, jo, aspoň něco, ale pořád fetuješ. Omez alkohol, omez trávu a uvidíš, jak se ti najednou začne zlepšovat tvoje to. Chvilku budeš na tom. Začni někde makat, začni něco dělat fyzicky. No. Nevím, zkus začít dělat nějaký sport a uvidíš, že to je jako normálně, jak se ti zlepší jako tvůj mentální stav. Byly určitě způsobené i těma drogama, ale zase hodně věcí jsem měla i předtím. Jí by možná stačilo, kdyby aspoň doma uklidila, ne si platit uklízečku, ona není schopna fyzické aktivity. Ale podívejte se na to tělo, jako jo, reálně. Ta ženská sotva sama sebe unese. Ona není schopná se bez pomoci zvednout z podlahy, když si na ní sedne. Jsme to viděli v tom jednom videu. Ona není schopná se bez pomoci zvednout z podlahy. Jo. To je ten největší problém. Jo. Já si myslím, že takový úklid, dobrý, já když tady prostě jedu komplet úklid, jako když nemám moc času, tak se taky spotím u úklidu. Jo. To jako to. Ale jsem schopný se zvednout sám z podlahy. Ona ne.
nejsem nikdy fetovala. Každopádně mi přijde, že nejsem už vůbec jako paranoidní a vůbec neoverthinkuju. Jakože já bych doslova overthinkovala úplně každé moje rozhodnutí, každý můj pohyb, každé moje slovo, úplně prostě and that's funny, huh? Vzhledem k tomu, kolik sraček jsem taky řekla za celou moji kariéru. Vypouštíš sračky z huby furt, i teďka. Ale prostě já jsem fakt hrozně overthinkovala a úplně by mě moje myšlenky jako úplně zabíjely a fakt bych nejradši několikrát si vystřelila mozek. Tak díky antipsychotikům, tak tady tyhle ty jakoby myšlenky a tady tyhle ty constant loops, které se furt prostě opakujou, tak ty přestaly. Jak jsem řekla, přestala jsem se. Já si stejně stojím za tím, že tady spousta tady těchto lidí by mohla vyřešit svoje mentální zdraví jenom tím, že by začali nějakou pravidelnou fyzickou aktivitu. A nejjednodušší je fakt práce, jo? Protože za A tvůj zaměstnavatel tě bude drbat za to, že nestíháš nějaké termíny a bude ti dávat nějaké rozkazy toho, když to tak řeknu blbě, rozkazy, a co máš dělat, takže nemusíš přemýšlet a jenom prostě pracuješ. Ona by si fakt měla vyzkoušet nějakou příjemnou fyzickou aktivitu někde v práci. A to nemusí být jako, že musí někde prostě zbíjet beton nebo něco takového. Ne. By stačila fakt jako třeba, nevím, montování nějakých hadiček. Má někde na páse. Já si myslím, že by to fakt pomohlo. No? Na to její mentální zdraví, protože ona jako fyzicky fakt nic nedělá. Ona fyzicky nic nedělá. Ona není schopna si ani uklidit. Ona si najímá uklízečku, nebo to přijde Simona ji uklidit. Se bavit úplně se všema lidma, s kterýma jsem se tak nějak jako bavila a jsem za to velice ráda, protože ti lidi mi nepřinesli do života reálně vůbec nic dobrého a jak jsem řekla, občas se ti prostě stane, že se chytneš špatné party a necháš se svést na tu špatnou stranu. Takže v podstatě... Ale to všechno byla jenom tvoje a tvoje smůla, jo? Neměla by čas myslet na chujoviny, no to jasně, že jo? Jediný, s kým tak nějak udržuju jako kontakt, jsou samozřejmě moji kamarádi, které jsem měl už předtím, Denča a Milan. A to se No jo, ale ona by třeba 8 hodin nevydržela u pásu s tím, jak vypadá. Ty by mohla jít třeba na kratší šichtu. No, třeba na 6. Někdo ptá, jakože se bavíme, jako jasně, že se bavíme, jakože nothing. Ale ty Denčo, ty nám přinášíš do života spoustu kvalitního bizarro obsahu. To je pravda. Jo, ty to, co ona vypouští z huby. Já nevím, že ona to nevidí, jo? Ona se tady na jednu stranu chlubí, jak přestala fetovat a přitom fetuje dál, jo? To je to samé, hele, já už nechlastám, piju jenom pivo. Úplně stejně to je úplně stejná věc. Já už nepiju, já už nechlastám, jo? Já už piju jenom pivo. A dám jenom 10 kousků denně, nedávám už 11. Samozřejmě já nepiju, jakože, že bych pil takhle pivo, jako to, jo? Já si dám času pivko, ale dobře víte, že já jako alkohol moc nepiju. Já jenom při speciálních lidech a speciálních příležitostech, tam jsem schopný vypít jako randál. Ale to, že bych prostě si tak jenom doma otevřel pivo, to není pravda. Jo? Já teďka tady mám prostě asi 30 kousků piva od rozlučky, co měl kámoš. A jediné, na co to pivo využívám, je tak, když jsem si naposledy dělal prostě to, tak jsem s tím podlil maso. Happened. They're amazing people. They're not bad people, okay? They're not people who gonna go expose you and shit. Ale jsou prostě v Londýně a já jsem tak nějak jako přestala cestovat. Od té doby, co jsem právě jakoby měla depresi, začala se s ní léčit, protože jsem jakoby v tom cestování částečně jakoby taky viděla nějaký únik a vždycky na těch jako dovolených jsem se hrozně utrhla a byla jsem hrozně promiskuitní a prostě já fakt se cítím. No, to jsi byla, no. Ty jsi měla v sobě víc ptáků než průměrná žena za celý život, tak ty jsi to měla za jeden rok. Upřímně embarrassed za tady tuhletu jako verzi mě. Když jsem věděla, že jakoby celé, co jsem doopravdy chtěla, byla láska a hledala jsem to prostě v one night stand a doufala jsem, že ten chlap se do mě zamiluje, protože mám úplně nejlepší kundičku na světě. Takže s Denčou a Milanem jsem... Počkej, když jsi říkala, že za tohle všechno mohl tvůj fotr? To už se zase změnilo? What? Jsem pořád kamarádka, teďka jsme se viděli právě se všema v létě a poletíme do Londýna nejspíš v prosinci a potom Denča přiletí na Vánoce. Bavím se Simiš, já upřímně nechápu ten Simiš, hej, Simiš je reálně nejúžasnější člověk, kterého jsem kdy potkala a díky ní jsem reálně poznal. Já tu Simonu obdivuju, že ona dokáže vůbec tou Denisou vydržet, s tím, jak jí ta Denisa jako dle mého názoru zneužívá. Na takové to pravé holčičí kamarádství prostě a ne takové ty... Pravé holčičí kamarádství neznamená, že když ona přijede, tak ti uklidí celý byt a ještě ti nakoupí, ty krásy. Fake kamošky, co prostě ti budou pomlouvat a budou si s tebe dělat prdel a... To se mění podle toho, od koho si zrovna půjčuje prachy. Jakože... Ale tak ona, co se týče peněz, tak to dokáže určitě vydělat, jo? To jako... To ona dokáže vydělat, to jako sorry, ale... Tam jako se budou točit pěkné peníze, to nebudu... Nebudu mít to falešné představy, to ona jenom, kolik ona otočí s Hero Hero, tam je kolik čtvrt milionu snad, kolik ona viděla na Hero Hero v čistém.
No, 300 tisíc hrubém, 350 tisíc hrubém to bude, 250 000 to. Neměla jednou finanční problémy, měla finanční problémy, ale to je tím, že hele, když vyděláš 300 tisíc a 250 profetuješ, jo, zaplatíš nájem, žrádlo, jo, a teď ještě vemte si, že si každý den objednáváte Bolt Food třikrát denně, nebo Volt, nebo Foodoru, nebo cokoliv, tak najednou ty penízky chybí, víš, ještě kor, když nešetříš. On si potom koupíš kabelku za 80 a už nemáš, jo. To je ten problém, že proč máš potom finanční problémy. Ale určitě to není s tím, že by Denisa neuměla vydělat prachy. Jenom měla prostě moc velký výdej. Ona ty prachy vydělat umí, to jako zase nehejtujeme jí, ona fakt vydělat peníze umí. To ona na to je šikovná. Jenom prostě ty prachy potom neumí užívat. Ale zase vemte si, kolik z vás v 21 rokách umělo užívat prachy tak, aby si něco našetřilo. Jako za to se jí nechci smát, ale reálně jsem v 21 taky vydělal docela slušné peníze a nic jsem neušetřil. No? Všechno jsem propil a nebo prožral. No, anebo propartioval. Kupoval jsem si úplné hovadiny, takže to zase já ji nemám jako úplně za zle. No. Samozřejmě neměl jsem jako příjem takový jako ona, ale taky jsem dokázal vydělat docela slušné peníze. Ale prostě nic jsem si nenechal a všechno jsem si užil. Já nemám ráda takové tričky, kdo jako říká, já si nerada bavím s holkama, já jsem jako one of the boys. I hate that shit too, okay, ale upřímně, já jsem se vždycky bavila s klukama anebo s gayma a neměla jsem holčičí kamarádky, protože všechny holčičí kamarádky, které jsem kdy měla, tak mě pojebali, buď mi chtěli vzít chlapa. Počkej, teďka to myslí doslovně, to co předvedla v té Francii s tou svojí kámoškou, kdy si tam navzájem lízali hermelíny? Nebo mě pojebali o peníze. Nebo něco, prostě vždycky mě nějaká kunda pojebala. Takže so happy to say, že Simona je fakt úplně jako, ona je tak strašně pure člověk. Jo, proto si to teďka vybíjíš na Simoně a děláš to, co ty lidi dělali celou dobu tobě. Protože to, že Simona přijede uklidí ti a nemá za to prakticky nic, tak nevím, jako přijde mi to trošičku jako využívání člověka, ale dobře. No, což bych dokázal nazvat i pojebáním člověka, ale dejme tomu. A proto já nechápu prostě, proč se na ní vždycky objeví nějaké jako hnusné komentáře, ale možná to je... Já třeba jako proti té Simoně asi nic moc nemám, mi je nesympatická, ale to je moje osobní preference. A hulí trávu, tak to je takové, že jako to taky pro mě to není, jo. A nevím, jako nikdy jsem v tom nenašel nějaký větší zážitek v trávě a tak. No, neřeknu jako vodárničku, tu si dám rád jako s kamarádama, s nějakým dobrým čajíkem a to. A přijde mi to jako mnohem lepší pocit než jako to, ale overall mi jako Simona víceméně nevadí. No, nemám takový ten, ona nemá ani tu potřebu se tak nějak jako moc vyjadřovat k těm mentálním otázkám tak expresivně jako třeba Denisa a zároveň na to prostě brát antidepresiva a zároveň na to hulit, že jo. No. Myslím si, že ta Simona má o dost více intelektu než tady jako Denisa. A to je jako můj obecný názor. Nemusí mi, ale nevadí mi. Tím, že prostě vy ji neznáte mýma očima a mým srdcem, protože fakt she helped me so much. Počkej, to tak jako, že ji neznáme, že má arytmii, když srdcem. On my life. Že bych si úplně tipnul, že ta bude mít něco takového. Journey a jsem strašně ráda, že ji mám v životě. A doufám, že je to kamarádství, které fakt bude trvat celý život, protože nechci být bez ní. Jsem strašně ráda, že prostě se nám ty cesty tak jako propletly a že to všechno vlastně bylo tak, jak to mě... No, tak jako chápu, že uklízečka je drahá, když tam má chodit co týden. Ještě tak tam může chodit co dva týdny, protože co týden přijede ta, že? Nebo co dva týdny přijede Simona. Mělo být a jsem za to fakt vděčná, takže doufám, že tady tohoto přátelství vydrží. Jestli ne, tak já se jdu zabit reálně, protože jako já si nedokážu představit nějakou situaci, kde jako já a Simona bychom se měli rozhádat tak, že bychom se už jako nekamarádili, protože mi přijde, že jsme obě dost jako emočně vyspěli na to, aby jsme si o čemkoliv, co nás jako sere, tak si prostě popovídali úplně normálně. A další věc, co se teda změnila, je teda to, že mám chlapa. A mě se hodně často jako ptáte, jak to vnímám jako člověk, kdo je jakoby mentally ill a kdo. No chlapa, říkejme mu zelená karta, jo, no, to je docela dost přesné pojetí toho, co ten chlap znamená, jo, ale tak... Má hraniční poruchu osobnosti a kdo má problémy s, jako, se strachem z opuštění a má prostě attachment issues a daddy issues a všechny tady tyhle ty věci a jak vlastně... Hej, už zase je v tom fotr, ještě k tomu připojí Vojtu hlavačka a toho a máš to komplet. Vnímám jako healthy kuběnku. A jak tomu řeknu to, že to reálně někdy jako mi nepřijde vůbec reálné. Že prostě někdy jako fakt se nad tím zamyslím a jsem úplně jako, že to není možné. Když mi se chce teďka úplně brč, na! Jestli nemůžu zkazit make-up, ale yeah. Ne, nebreč, nebreč, kundo, nebreč. Tohle je dobrá věc, ne špatná věc, nebreč. I just set my fucking foundation. Nemůžu brečet, ale přijde mi to někdy prostě. No, jestli tohle je člověk, který je léčen z
s depresí a má takovéhle změny stavu jako takhle přepínací, tak si myslím, že jistý lékař by měl vrátit licenci. Jako fakt absolutně nereálné. A i když možná to bude taky tím, že na to fetuje, no. A nevěřím tomu, že mám nejenom vztah, ale tak... Hele, by mě zajímalo, když tady o tom mluví, jestli zda je zahulí. To je normálně, by mě to zajímalo, jestli jo nebo ne. Myslím si, že jo, ale tak ještě máme před sebou jako jednou tolik, tak uvidíme, co se tady ještě s ní vymáčkne. Úžasný. S princezny. A prostě, že mám tak milujícího přítele, protože... Milujícího přítele po půl roce. Uvidíme, no. Ne, on je prostě tak strašně... Ne! Jestli se to teďka celé rozmažu a budu to muset dělat znovu. Můj přítel je prostě strašně starostlivý člověk. Mně se líbí, jak lidi tady strašně používají to strašně. Strašně. Je strašně. Strašně. To je tak strašné slovo. A je to tak zaběhlé, jakože to je toto... Místo toho, aby řekla, že můj přítel je prostě milující, tak řekne strašně milující. Tak to nevím, no. Když je strašně... A strašně milující, prostě každý den mi to dává najevo. Nemusím se prostě na nic ptát, prostě nemusím to overthinkovat, nemusím se ničeho bát, já nemám vůbec problém s nějakou jako žárlivostí, protože mi žádný důvod, já jsem byla strašně jako žárlivá, hrozně podezřívavá. Člověk, co se léčí s depresemi, prostě typu... tak ten doktor by si měl taky najít doktora, no, tak nějak, no. Herečka na scéně, jako docela dost, no. Na to, kdo je sleduje na Instagramu a komu lajkujou fotky, jakože úplně chronicky. Jakože fakt, já si uvědomím, co všechno jsem udělala kvůli týpkům, kteří mi měli úplně v... To je úplně neskutečné, jakože fakt věci, které já jsem dělala, to je insane, jakože to je fakt úplně insane. To je normálně, mi to připomíná tu Anču Borošovou, tak jo, 21 roku a zažila to, to je normálně jak vyprávění u 50-leté báby toho, co lituje. Co ve svém životě pokazila a už vidí jenom lepší zítřky. Think, že teďka jsem tak strašně jako lucky za to, jakého mám týpka doma prostě, protože on jako mi nikdy nedává žádný důvod k jakýmkoliv obavám. Bojím se toho, že mě někdy podvede? Absolutně ne. Absolutně z toho nebojím, protože vím, že to je prostě muž, co si váží ženy. Že prostě let's just say... Mě by třeba zajímalo, čeho si váží na tobě zrovna. Víš, že ona nemá... Z mého pohledu, ona nemá žádné charakterové vlastnosti, které bych se dokázal vážit na ženě. No. Třeba obviňování všeho okolo, nepřijmutí zodpovědnosti, vařit to nevaří, líné to je, ty vole, to je jako prostě, já nevím, mě by zajímalo, na čeho si váží. Tady prostě musí fungovat jenom prostě extrémní chemie mezi nima a zamilovanost. Ale to, jak o to opadne, tak oni dva se rozejdou. Tak on, když si jí zváží, tak si jí váží, jo, takhle, já. Že jeho rodiče ho prostě vychovali k tomu, si prostě vážit ženy, možná je to tím, že má reálně dvě sestry a vyrůstal prostě s něma, ale prostě reálně se ke mně chová. Já mám teda doma maximálně strach, že mi sežere brambůrky, no, tak to má vypadat, tak má vypadat zdravý vztah. Jo, musíš ulívat ty věci, víš co, musíš to schovávat. Takové to, když si schováváš prostě svůj oblíbený sýr, za zeleninu, protože víš, že ten chlap si tu zeleninu nevezme sám od sebe, dokud mu to nenakrájíš na talíř. Jak, and this is gonna sound so cliche, ale fakt, jak k princezně, bro. Jako pro mě je věrnost a důvěra a lojalita prostě to hlavní ve vztahu, jakože když tam není to, tak není ani důvod, jako mít. Po půl roce, nebo jak dlouho jste spolu, ježišmarja, to teprve přijde ty největší oty, ty největší zkoušky. Ježíš Maria toto. No. Ten vztah. Ale ještě k tomu je prostě hrozně. Víte, jak bych to shrnula, že ze mě prostě udělal jeho číslo jedna prioritu. A já jsem vždycky ze všech dělala. To tak většinou bývá u těch, co jsou získat zelenou kartu, dokud ji nezískají. Svoj číslo jedna prioritu. Vždycky jsem byla jako, musím se ujistit, že on se má dobře, předtím, než se budu mít já dobře. Ale tak to nemáš dělat pro lidi. Proto se to z toho ujišťuješ z postele, zatímco mu napíšeš zprávu. A objednáš si svoje Starbucks kafičko? Nebo jak to funguje? Za to prostě nestojí. A on ze mě udělal jeho první prioritu. A poprvé v životě, to je reálně to, že si mě někdo vybral. Že ze všech lidí, které bys mohl mít, jsi vybral prostě mě. A chceš být se mnou. Protože mě miluješ proto, jaká jsem. A... Ale já se tomu nechci až tak úplně smát. Já chápu, že láska umí být slepá. Ale doslova, tyhle, ona z toho dělá, kdyby kdo ví co. Já jsem zvědavý, jak to bude vypadat třeba tak za 2-3 roky. Jo? Co ona o něm bude mluvit, jestli to tak dlouho vůbec vydrží. Svoji, jak dlouho jsou spolu. Déle doslova byla uhranuta do Vojty Hlaváčka, než
je tady s tím, tyhle. Já jako ze začátku jsem jako měla obavy třeba ohledně toho, jak bude vnímat jako moje mentální problémy, protože ačkoliv jsem teďka fakt hodně stabilní a myslím si, že Junus poznal jako tu nejzahojenější verzi mě, tak furt mám nějaké problémy. Mám jako problémy se vztekem, možná mám takové výbuchy vzteku, jaké jsem mývala, ale fakt prostě jakákoliv maličkost, která prostě mě nějak triggerne, tak dokážu fakt prostě vyraplit a dokážu někdy... S tím bych se aj typnul u ní, no. No, to je jako... Nesleduješ to, že začátek fetování udělal to samé jako v rámci toho s tebou? Někdy říct prostě věci, které tak nemyslím a dokážu být někdy jako nemilá, ale myslím si, že to, jak on k tomu přistupuje a to, jak se ke mně chová, je úplně výborné a prostě poskytuje mi veškerou jako tu podporu, jakou já potřebuju, takže ani vlastně ve finále nějakých jako mentálních problémů jako nezažívám je teďka moc, protože on na to reaguje tak, že jako se dokážu vždycky jako sklinit a vlastně mi dojde, že jako hej, není potřeba se takhle chovat, není to potřeba, prostě je to v pohodě a každý problém, na který narazíme, tak ho prostě vyřešíme. To není tak, že se naskytne problém a my utečeme, což se... Zase, já... Pochopil bych to třeba, když tohle bude říkat třeba po 5, po 6, po 7, 8, 9, 10 letech vztahu. Tak řeknu, jo, toto. Jaké problémy řešíš po půl roce, co chodíš s borcem? Jaké takové problémy normálně? Víš co? Jsou růžové brýle jako větší, než je její ta noční košila. Strašně moc lidí dělá, ale my to prostě vykomunikujeme, probereme to, dohodneme se na řešení a jedeme dál a prostě vím, že on chce, aby to fungovalo, já chci, aby to fungovalo a víme, že... A ona vlastně říká, že na její problémy stačí, aby byla ve šťastném a stabilním vztahu. No, nějak tak jako způsobem toho, ale... Já si nejsem jistý, že ona je zrovna jako partnerský materiál. Víš, že jakmile pomine to období toho, že je to úžasné, skvělé, sluncem zalité a začínáš si všímat těch problémů, tak v ten moment ten Junus prostě zdrhne. Že prostě nechceš být takovým člověkem, pokud se na to do doby nespraví. Že spolu prostě chceme být a plánujeme nějakou budoucnost a pracujeme na tom, abychom jim měli. And it feels so fucking nice. Já se tady musím chviličku uklidnit, ať... Mě by strašně zajímal pohled toho jejího, co by on řekl, bez jejího dohledu. Mě by zajímal spíš jeho pohled, kdyby mohl mluvit jako otevřeně, spíše jako... Bez nějakého... bez nějaké omáčky, nebo tak, jak to prostě doopravdy je. Třeba na detektoru lží, nebo tak, víš? Se mi fakt nerozteče ten make-up. Víte, co jsem nikdy nechápala? Já jsem nikdy nechápala, když jakoby na svatbách ti lidi, když si jakoby říkají ty svoje vows, tak jsem nikdy nechápala, proč prostě říkají today I'm marrying my best friend. A já jsem vždycky byla jako nevole, bereš si svého chlapa, nejlepšího kamaráda, what are you talking about? A no, ten chlap by měl být tvůj nejlepší kamarád, jako ve své podstatě. No, ach jo. O koho se chceš opřít než o toho partnera? A už máš jenom rodinu. No ty na tu rodinu nakládáš, ale jako, já nevím, prostě, hele, vemte si, jak ona musí mít zvrácený pohled na vztahy, když tady tohle řekne, nebo že si tohle myslela, teďka asi předpokládám, že to asi změnila názor. Let me just tell you, že I know what it's like, mít svého chlapa jako svého nejlepšího kamaráda, protože on je reálně... Po půl roce vztahu tohle, zase, já se budu opakovat, tady ten vztah netrvá tak dlouho, aby se vyeskalovali nějaké ty pravé problémy. Můj nejlepší kamarád, já miluju s ním trávit čas. Měli jsme takové jakoby rocky období, že já jsem potřebovala jakoby vlastní prostor a bylo to jakoby částečně spíš jako ze začátku, když jsem se ještě nebyla úplně jakoby jistá. Ale čím díl jsme spolu, tak tím víc já ho prostě miluju a víc s ním... Nebo už s ním je fakt jako tak dlouho, ale mám pocit, že to je tak půl roku, ne? Oni se seznámili někde před létem, nějak na začátku roku. To předpokládám, že jako fakt, jestli rok spolu určitě nejsou, podle mě. Jo? Rok určitě ne. Ráda prostě trávím čas, protože my spolu prostě gosipujeme, my spolu prostě vtipkujeme, my spolu kamínkujeme, bro. What do you mean, že sexy chlap si se mnou chce kamínkovat a potom spolu půjdeme do postele a potom se pomazíme s kočičkou a další ráno se spolu zbudí? Počkej, oni jdou do postele a mazlí se s kočičkou? Dobře. Tak jo, no. Cca 6 měsíců, no. Co znamená kamínkovat, netuším. A to další taky, a to další taky. Ha? Huh? What do you mean he's not running away, chápeš? A prostě děláme spolu... Jste spolu půl roku, musím to říkat furt dokola. Ty vole, Deniso,
To po tobě hádžu šutry? Asi evidentně jo. Oni jsou, ale vemte si ten paradox prostě, ona tady mluví o, jak kdyby měla desetiletý vztah. Reálně úplně všechno. Já vím, že to není jako zdravé dělat úplně všechno se svým partnerem, ale jak my máme i čas, kdy jsme jako od sebe, když on je třeba ve škole, nebo v práci, nebo se učí. Lepí ty kamínky na obrázky podle barev, jo tohle. Nebo jde do knihovny, nebo jde do posilovny, nebo když já jdu se Simonou někam ven, nebo když jsme se Simonou, tak jako by nejsme jako furt spolu. Ale upřímně, ten typek, i když jde do posilovny, tak já jsem jako no, I want you at home. Protože prostě je to úplně jako komfort člověk a děláme spolu prostě úplně všechno. Jdeme spolu na poštu, jdeme spolu do actionu. Kamínkujeme si spolu, stavíme Lego, dekorujeme byt, uklízíme, vaříme, Nevěřím. Jak to funguje, že spolu uklízíte a vaříte? Ty sedíš, on uklízí a vaří? Nevěřím tomu, že tahle buchta uklízí a vaří. Nevěřím tomu. Koukáme se na filmy, prostě it's so fucking fun a reálně není člověk lepší pro mě než on. Čím víc... Jestli teda nemyslíš, že vezme talíře a dá je do toho, do dřezu. Toho znám, tak tím víc mi připadá jako úplně mužská verze mě. Jakože fakt někdy to on řekne, to je tak strašně vtipné, že já jsem jako to by se řekla jedině ty. Třeba lidi, já mám hroznou chuť na pumpkin spice, tak já se musím stihnout jako namalovat než zavřou. Ne? Aha. Co jsem mluvil? Takže, takhle ona vaří, jo? To se si jde objednat prostě z Voltu nebo z něčeho takového. Bo? Já mám vlastně kredity na Voltu. Kamínkování? No bylo tady řečeno, že to je takové to, že se lepí nějaké šutráky na nějaké obrázky, asi podle nějakých těch. No. To můžu objednat. Já mám sice Starbucks reálně 40 metrů od baráku, ale I'm doing my makeup. I can't go out. 40 metrů od baráku má Starbucks a ona si to nechá dovést. Vemte si, jak musíte být líný člověk, 40 metrů od baráku. To je asi 50 kroků. Je jich asi třeba 60 nebo 70, protože on je trošku menší. 40 metrů od baráku, ty si to necháš dovést, ty vole. 40 posraných metrů, 40. 40, 40 metrů, ježišmarja. Boha moje. I'm sick. Kde pak? No, zakašlej si, no jasně. To máte ice pumpkin spice. To tam snad půjde, ne? Říkala, že tam musí, že se musí jen namalovat. Ne, ona si to objedná. Pumpkin? Hej, já nevím, co se mi prostě stalo, ale já jsem prostě omylem začala místo pumpkin říkat pumpkin a vždycky, když jdu do Starbucksu, tak omylem řeknu ice 20 pumpkin a cítím se jak demen, co neumí anglicky prostě, ale... Ty jsi demen, co neumí anglicky a to je vedlejší. To pumpkin, ne pumpkin. No každopádně myslím si, že bychom se mohli pobavit jako o... Ona si fakt, ona má 40 metrů Starbucks a ona si to objednala domů. Ty vole, to stačí, když vytrčí ruku z okýnka, vole, ten chlapí to může podat. Podle mě je to stejně kvůli toho, aby nemusela chodit po schodech, ty vole. V mých nadcházejících plánech, protože ty jsou též zajímavé a chci si s váma o tom popovídat. Příští týden si myslím, že už to je, protože ano, příští týden. Tak příští týden s přítelem letíme do Istanbulu a já se nemůžu dočkat, protože já úplně miluju Istanbul. Byla jsem v Istanbulu sama reálně 5krát a je to fakt... To mi připomíná, že dneska musím jí stihnout jít běhat. No, ty vole. Však teď vařila, do zapékačky nakrájela brambory, papriku, rajčata, sýr a hodila to za pest. Fakt? To jsem ani neviděl. Na to se ještě podíváme možná. Jako jedno z mých nejoblíbenějších měst, jakože upřímně, kdybyste mi teďka řekli, ať... Tenhle rok už dovolenou neplánujeme, já už taky ne. Já už neplánuju dovču tento rok. Jsem byl na kolika? Na 4? Stačí. Já jsem si tento rok užil, to celá jsem dovolenkoval, nemůžu říct. Si vyberu, kam jako bych chtěla letět, tak bych řekla Istanbul. O to je reálně prostě vtipnější, že mám přítele přímo z Istanbulu. Vlastně 3 v Česku, 1 v zahraničí, no. Prostě, ha, jakože, ha. A upřímně, co přišlo jako on the table, byla otázka, jestli se nepřestěhujeme na pár let do Istanbulu. A přišla ta otázka ode mě, protože já upřímně, když jsem teďka naposledy byla s Milanem v Istanbulu, tak jsem byla jakože, hej, já se sem chci přestěhovat. Aspoň jako na chvilku prostě, jako třeba aspoň na rok, na půl roku. Protože... Istanbul je tak strašně krásné město, já úplně miluju tu architekturu, miluju prostě, já miluju mešity, bro, já nejsem muslim, okej. Maví princové jedou, přesně tak. Maví
be asking me, jestli jako konvertuju do islámu kvůli přítelovi, tak ne, nekonvertuju nikdy v životě. Also můj přítel jakoby není nějaký mega jako věřící muslim, protože není jako z rodiny, která by jako islám nějak přehnaně uznávala, že jakoby... No jako, ale vemte si ve své podstatě, jako on ani nemůže být muslim, protože muslimové nemůžou vepřové, ne? A teď doufám, že, prosím, nechte ten smích smíchem, prosím, jo? Já chápu, že... No, doufám, že to lidem došlo a nechte smích smíchem. Se drží nějakých jakoby, základních morálních věcí, za které jako islám stojí, ale není to jako člověk, co by po mně chtěl, abych nosila hijab a chtěla, abych jako kvůli němu konvertovala. No neboj se, jestli se přestěhuješ do toho, tak bude to. Když je pod střechou, tak to Aláh nevidí. Tak s kondomem asi můžou i vepřové. Myslíš? Jako, tak Indové mají posvatné krávy, tak ještě by se mohla najít Inda. Tak na to se mě hodně ptáte, ale já miluji mešity. Prostě čistě z estetického hlediska. Budou s Mirunou besties, ty vogos. A oni tam mají prostě všude a mají tam prostě krásné vysoké budovy, takhle trošku podobné jakoby architektonicky, jak jako v Praze. Prostě tady tyhle ty velké prostě dveře, byty, okna, vysoké budovy, balkóny, terasy. Všude tam jsou kočičky, je to tam levné. Jakože jediná věc, co mě fakt sere, jsou prostě taxikáři, kteří prostě se vás snaží jako prostě ojebat. Ale naprosto si dokážu jako představit, že bychom si tam našli nějakou jako... Já bych jako chtěla bydlet v tady tomhletom jako starším bytě, protože to mě prostě jako... Hele, mně bylo doporučeno, když jsme byli na jisté dovolené, že vždycky si vzít nějaký určitý počet peněz do taxíků, jako viditelně, jo, a říct prostě, že víc nemáš. Hotovo. Oni se tě budou snažit odrbat, ty řekneš prostě, já víc nemám, já mám jen tohle. Oni to vezmou a jedeš. A jdeš prostě. No, nebudu říkat, kde to bylo, nechci házet špínu na jistou zemi, ale... Jako baví, ale jsem jako otevřená tomu být třeba v nějaké jako prostě hezké rezidenci, kde máte prostě bazén, fitko a něco takového, jakože nevím, jestli to někdy stane, ok? Jako neříkám, že se fakt někdy přestěhujeme... To jsi bylo v Bratislavě. v Bratislavě ne, tam většinou jako no, to, tam to je docela v pohodě. Do Istanbulu. Ale bavili jsme se o tom a je to rozhodně věc, kterou jako bych chtěla, protože jsem jako vždycky chtěla zkusit bydlet někde jako jinde a už jsem se chtěla stěhovat do Paříže a do Londýna a všude možně. Nám říkali v Egyptě, když se ti něco líbí, tak neukazovat, kolik máš u sebe a smlouvat. V Egyptě jsem nikdy nebyl, jo, ale tak jsou podobné státy tady tomuhle. A pak jsem byla taková jako, že hej, actually chci asi skončit v Praze upřímně, ale myslím si, že jakoby v takové té mezifázi, kdy, protože jakoby já v tomhle bytě tenhle byt miluju, doufám, že se nebudu nikam stěhovat, ale není to jakoby moje konečná rozhodně bude prostě postavený dům. Takže si myslím, že jakoby v té mezi-éře předtím, než postavíme barák. Chápejte to, že ona mohla mít ten dům třeba postavený za jeden jediný rok. S tím, kolik ona vydělávala a vydělává, ona může postavit ten barák za rok. Za rok prostě práce na YouTube a na to může postavit barák. Nechápeš to, tady toto. A to jako to, no, dům a 10 služebních i k tomu, no, jako reálně já si myslím, že ona tak kolem, ročně bude mít kolem těch 5 milionů příjem v hrubém. Jakož dělá sociální sítě, tak ten čistý bude dost podobný, jakože, takže si myslím, že ty 3-4 miliony ročně mít bude. Kdyby to stavila své pomoci, no dobře, no. No tak to ne. Tak dobře. Jdeme tomu za tři roky. Jo, za tři roky. A to si možná myslím, že to ještě podceňuju, protože vemte si, že jednu tu dobu ona fakt jako měla ten příjem třeba i půl až tři čtvrtě milionu. No, takže ona vydělávat prachy umí, jenom prostě na dům nenašetří v životě, jestli bude takhle žít. Práček a budeme mít děti, tak bychom se mohli třeba na rok odstěhovat do Istanbulu for the experience, hlavně prostě mám Turka, takže se dorozumím. A dokážu si prostě představit, že bychom byli v nějaké pěkné rezidenci, co má dole v lobby Starbucks a... Jo, hlavně, že tam musí být Starbucks, no má to jak Adela, tyvo. A je. Yeah. No každopádně teďka letíme do Istanbulu příští týden, takže se úplně extrémně těším, protože prostě Istanbul s mým přítelem, který je z Istanbulu, prostě I couldn't ask for a better tour guide. Letíme tam z několika důvodů, jeden z nich je to, že jim potřebuji k zubařovi. Ale ona je tupá na toto, reálně, kdyby nepostavila, mohla skupovat a dát do pronájmu. No jasně, tyhle, ona reálně, kdyby byla chytrá třeba jako Taras, jo, a tady je chytrej tady na tyhle finance, tak ona by jako měla miliony, jo, miliony jenom z toho, už by nemusela nic točit. Tady je tady v tomhle jako prostě masterpiece, vemte si, kolik on má těch investic,
Jo, ať už je to nemovitosti, ať už jsou to akcie, ať už jsou to tady tohle. Jo, ať je ta raz, jaký chce toto, tak co se týče peněz, tak on umí jako podržet. Na rozdíl od tady Denči. A to si myslím, že Denisa vydělává jako hodně luxusní peníze, taky by to mohla dělat. Jsem tam totiž letět už někdy jako na začátku října, ale Jonusův zubař neměl místo. Takže ježiš do píče, jsem se rekapla, řasenku. Tak to pak odděláme. Každopádně Jonusův zubař neměl jako místečko, takže letíme až teďka. A druhý důvod, ten jakoby hlavní, kromě toho, že si Jonus potřebuje nechat spravit zub. Ona děti, no ona furt teďka poslední dobou, co je s tím Jonusem básně o dětskách. Jako pravidelně, všimli jste si toho? Jo, to doby, co má přítele, tak furt básní o dětech, že bych chtěla děti a toto a děti a děti a děti. Co chvilka to někde zmíní? Po půl roce vztahu, opět připomínám půl roku vztahu. Tak je ten, že spolu začínáme rodinný biznis. Doslova rodinný. I haven't been talking about it enough. A jenom jsem tak jako poslala na Instagram a zmínila v podcastu, pokud sledujete. Ale já a Yunus jsme se rozhodli, že založíme biznis v České republice s tureckýma sladkostma, protože let me tell you something. Turci. Ježišmarja. Oni založí biznis. Co znamená, že Denisa do toho nalije prachy a Yunus se bude muset otáčet, protože Denisa nic dělat nechce. Mají úplně výborné sladkosti. Ani nemluvím jako o těch zákuskách a dortíkách, co mají všude, prostě jako na každé ulici několik cukráren a prostě San Sebastian cake. Ale mluvím prostě o těch věcech, které můžete koupit prostě v supermarketu. Oni i prostě jejich jakoby jejich obdoba KitKatu je tak strašně full of flavor a ta čokoláda a prostě já miluju turecké sladkosti. A dej si třeba ten KitKat úplně někde jinde než v České republice. Jo? Reálně si zajeďte pro sladkosti do Německa. Zajďte si pro sladkosti do Německa. Fakt. Vy, co bydlíte blízko hranic, zajďte si pro sladkosti do Německa. To není, to je prostě tady v Česku se prostě dává odpadní zboží. To je ten problém. No, že tady to prostě chutná jinak. V Německu Mirinda chutná úplně luxusně. V Česku bych si ji nekoupil. Nekoupil. Tady si ji udělám někdy čas od času do toho, do soda streamu. Ale fakt jakože Mirinda v Německu, no, fakt normálně boží. A v Žabce právě prodávají biskrem, to jsou takové malé sušenky, které chutnají jako lodičky, brumy, které jsou discontinued. A já jsem prostě si je koupila, protože jsme šli do Žabky a Jonus byl jako, babe, that's Turkish. Tak jsme to koupili a já jsem byla jako, hej, to chutná úplně jako brumy lodičky. A we need to start this business ASAP. To byl jako ten moment, kdy jsem byla jako, ne, my to fakt musíme udělat. Protože hnedka... Nejlepší je švip švap, Mirindo, Pepsi, Coca-Cola, Fanta, vůbec nevím. V Německu je spousta potravin lepší, nejen sladkosti. Já jsem měl z Německa jako vyloženě jenom sladkosti. Jak jsme spolu začali chodit, tak moje mamka byla jako Denny a nějaký jako turecký produkt, jako na čem byste mohli jako spolupracovat a jako biznis nějaký dělat. A hlavně Yunus jako hrozně chtěl vždycky dělat nějaký biznis, ale neměl žádný jakoby... A neměl žádný prachy. Dost dobrý nápad, aby to reálně uskutečnil. A neměl prachy. Mamka byla jako, pobavte se, jako jestli není nějaký dobrý jako turecký produkt, který si tam jako přivezete. A actually there are so many. A doslova Yunusův taťka vlastní supermarkety turecké v Uzbekistánu. A je to doslova jejich rodinný business, že that's what they do. Takže my budeme ten rodinný business s tureckýma potravinama prostě expandovat do Česka. A budeme se teda soustředit na hlavně sladkosti. Poletíme do Istanbulu, těšte se na strašně. Hele, vemte si jak, ale hele, teďka overall. Vemte si jak hloupý člověk musíš být, když svůj podnikatelský plán vyzradíš dřív, než ho uděláš. Jo? Vemte si, jak hloupý člověk musíš být. Jako, pokud opravdu je tady díra na trhu s nějakým tureckým produktem, který opravdu jako ti Turci dělají dobře, vemte to normálně, šlonitejte jí to. Plněte jí ten nápad. Udějte průzkum trhu jako první, jestli tady opravdu nic takového není, ano, mají to šlohněte. Když je tupá a sdělí to na internetu, sdělil jsem vám tady já někdy svůj nějaký ten, dokud jsem ho neudělal? Nezdělil. Protože nikdy nevíš. Nikdy nezděluj svoje prostě finanční plány, jako jenom tak na internetu. Ne, ale prostě tady Denisa, to je prostě tupost sama. Jako jasně, ona bude participovat na tom, že je nějakým způsobem mediálně známa. Což ten člověk, který to vezme, asi nejspíš nebude. Ale reklama se dá zaplatit. Já bych se vůbec nedivil, kdyby potom dělala reklamu na nějaké turecké sladkosti od někoho jiného. A nebo ještě lepší, víš co? Ještě lepší. Ty založíš ten biznis, nabídneš ten model té Denise, jo? A ona to udělá všechno za tebe. A ještě ti udělá reklamu. A ty budeš potom vyplacenem z provize. Jo? A po jisté době jí prostě z toho biznisu vyšoupneš, protože ona
ztratí o tom zájem, jak je klasickým zvykem. Ty si rozjedeš biznis, budeš mít reklamu zadarmo, jo? Denisa si bude myslet, jak je suprová a nemusí se o nic starat. Lidi to psali v komentářích, že prodejní s tureckými sladkostmi už tady jsou. No, tak. Moc vlogů, strašně moc videí, strašně moc kontentu. Budeme testovat ty nejlepší turecké mňaminky a budeme prostě vybírat, které sebou jakoby přitáhneme do Česka a brzo, hned nějak po tom tripu, až to prostě všechno vyřešíme a podepíšeme všechny papíry a objednáme prostě stok, tak se můžete těšit na vznik naší společné značky Turkis 420. Ta 420 není jenom proto, že to budou úplně úžasné hulichálky, ale pro... No. Jasně, zase s hulením, jo. 4.2.0 je prostě obecné číslo prostě pro huliče, jo. 4.20 a tak, oni na tom ujíždějí. Protože 420 je area code České republiky a já si myslím, že to je prostě ikonické. Takže Turkis 420 coming soon, stay tuned, y'all wanna try these sweets, protože jsou fakt úplně jako úžasné a nikde je to nemůžete koupit. Nikde, nikde. No a myslím si, že by bylo... Nikde? Se vsadím. Doslova, já si nechávám vozit pravé turecké čínské polívky, normálně pravé, jo? Že jsou fakt jako vyrobené bo, oni jsou korejské, jo. Proč by tady nikdo sakra nedovezl něco prostě z Turecka, to je úplně to samé, jo. Tady jde o to, jenom jestli ten trh dokáže přijmout ten daný produkt. Absolutně fér, abych se vyjádřila taky k tomu, kdy vznikne moje už třeba 2 roky ohlašovaná značka Decor Daddy a já nemám odpověď. Já na ní prostě nemám odpověď, protože se nemůžu za boha k tomu donutit. A to je to, že prostě tenhle ten biznis s tureckýma snacks jsme vymysleli tak strašně rychle a jsme na tom dva, že jakoby se navzájem pušujeme k tomu něco dělat. Ale... Chcete naštvat Sugar Denchu? Zamluvte si tu doménu turkish420.cz. Pak jí to nabídněte. Víš, jak vy to koupíte za nějakých, tak to může stát na rok. 50 korun, stovku, jo, to nebude drahé, jo, s CZ doménou, tady tohle. No a pak jí to prodáte třeba za 10 tisíc. Já jsem člověk, co potřebuje prostě být jako pán do prdele a potřebuji, aby se mu řekl, teď to musí být hotové a tím, že já jakoby nemám někoho, protože to celé je na mě, tak musím jakoby v sobě sbírat strašně moc vůle a já ji nemám a myslím si, že se můžeme zhodnout, že poslední jako rok nebylo úplně ideální období na to začít, protože jsem doslova fetovala a všechny svoje love jsem projebala na tom, takže úplně nepřichází. Ale aspoň to přizná, jo? Vemte si, kolik těch peněz zahučilo v tom fetu, jakože fakt jako randal. To se dá koupit jako docela luxusní sportovní kára. Zalo vhod, že bych koupila třeba jako plotr na plakáty. Plotr je taková obrovská tiskárna, která ty plakáty jako tiskne, protože Decorder je hlavně jako o dekoracích dobytu a artprintech. No a teď už jako na tom jsem mnohem lépe. Už jsem podnikla i nějaké kroky k tomu, abych to odstartovala, ale nejsem prostě schopná... Myslíš, že to ještě nemá? To očekujeme, ne? Takže Denisa to asi zaregistrovala dřív než sdílela tohle video, protože ta doména je registrovaná od 4.11. přes nějakou firmu prostě na Slovensku, jo, která registruje domény. A jakož tam nezdílí žádné údaje s koncovým zákazníkem, jako tak co už, jo. Poskytnout datum přesný, kdy to bude, protože já jsem byla na začátku srpna, jako OK, bude to v říjnu. Uděláme ještě nějaké halloweenské plakáty a začneme to hnedka v říjnu. No, říjen už je v pí. A halloweenské plakáty nebyly. A teď jsem jako OK, musíme podchytit Vánoce. A logicky měla bych podchytit Vánoce, protože nejenom, že to je prostě to období, kdy lidi nakupují nejvíce, protože jsou vánoční dárky, prostě dobrý. Z marketingového hlediska a z toho jako hlediska příjmu je to super, jo, prostě. No hlavně ty si, Deniso, neschopná něco takového udělat. Se dokopat k tomu. Je rozhodně lepší začít biznes jako listopad prosinec než leden, protože to zase nikdo nekupuje v lednu a v únoru. Takže letos to musím podchytit. Ale nemám pro vás prostě přesný datum, já vím, že se těžíte. Já už taky chci, aby ty plakáty byly prostě out there, ale rozhodla jsem se, že to nebudou jenom jako plakáty, ale že chci to launchnout s trošku více produktama, než jenom plakáty a i s jinýma jakoby užitečnýma dekoracema, jak do bytu, tak i na vaše prostě každodenní používání. Mně se líbí, že ona tam má prostě pořád ty halloweenské, když už dávno po Halloweenu, víš, že tam má pořád ty halloweenské dekorace. A teď jsem momentálně v procesu designování a výroby. A to taky zabereš. I když já mám co říkat, a tady ty halloweenské dekorace mám taky pořád, jo. Chvilku, takže ono už se zdá, že už jako když jsem teda byla jako OK, tak teď začínám, tak zase mě brzí to, že čekám, až to bude vyrobené. Čekám, až mi dojdou vzorky domů, čekám, až se na to podívám. Řeknu, jo, to je hezké, můžeme spustit výrobu, nebo ne, není to hezké. Počkej, jako ty nemáš ještě doma vzorky a nemáš ještě ani jako rozhodnuté a chceš pouštět výrobu. What? A kdy to chceš udělat, Deniso, pane bože? Máš měsíc do Vánoc. To nestihneš ani náhodou.
Takže doufám, že bude do konce roku, protože už reálně si držím v kapsice jako 2 roky a furt se nic neděje. A já už chci, aby to začalo. Já fakt chci, ale musím prostě, nevím, asi řeknu Junusovi. My jsme tak jako, jako řešit tak Velikonoce, no. Že hej, já ti dám share z té firmy, když jako mě k tomu dokopeš. A když mi budeš pomáhat, protože já nejsem úplně nejvíc zodpovědný člověk. A co se týče všech jakoby... Ale tady na tohle mám přesně bráchu. Na tohle mám přesně bráchu. Proto mám ten projekt s bráchou, protože vím, že brácha je tež takovej jako pedant na to a ten vím, že mě dokope. Já jsem rád, že se tady dokopu tady k tomuhle, co tady dělám, jo, že toto. Ale jediné, co teďka vlastně řeším, je moje firma, že jo, a vím, že s bráchou, když děláme ten projekt prostě, tak vím, že tam je on dokope. Jo. A tak zatím bylo jenom jedno video. Valentín bude ještě, vlastně jo, Valentín. A Velikonoce budou teďka dřív než Valentín, ne? A teďka nevím, jak vychází Velikonoce. By administrativních věcí ohledně Turkeys a toho zařizování, to dělá Junus, protože ten naopak je jako strašně zodpovědný, takže potřebuju takovou jako zodpovědnou ruku, takže si myslím, že mu to dneska až do... Já nepotřebuji zodpovědnou ruku, já potřebuji člověka, který dokáže dokopat do věcí, na které zrovna nemám jako myšlenky. Domů z gymu přednesu, že hej, bracho, do Cordery musí začít. Je, myslím si, že to je to, co bych měla udělat. Ha, já vždycky, když si dělám linku na téhle straně, tak ji udělám omylem moc tlustou. Super, tak to je úplně jiná linka, než na té druhé straně. Top. Linku na této straně jsem úplně pomrdala, takže to budu muset zachránit velkýma řasama. Další, na co se můžete v následující době těšit. Valentín je v únoru, ne? Dřív jak Velikonoce. No, však jo. Ale tento... 14. února je Valentín, ježiš, to je jednoduché datum. No, ale... Velikonoce vychází teď... No, možná ne to. Že by Velikonoce byly v únoru, ty jsou vždycky v březnu nebo v dubnu, že? Jsem blbej, to je jedno. Tak jsou vlogmasy. Já vím, že jako ještě není ani zdaleka, nebo jako on se blíží ten prosinec. Pro mě se blíží reálně už od srpna, protože já už od srpna kupuju vánoční dárky a píšu nápady na videa, tak tento rok budou vlogmasy. Po 4 letech jsem si rozhodla udělat vlogmasy, protože... Vůbec to není z toho, že v prosinci je nejlepší spoplatnění a že Denisa z toho cítí konečně zisk a není dostatečně světovaná na to, aby toto... Celé jsi jen společensky unaven? Nejsem společensky unaven, to vůbec ne. Oni si se mi tenhle rok chcou Vánoce slavit. Já jsem jako v posledních letech nedělala moc jako nějaké vánoční videa, protože mě Vánoce jako tak nějak přestali bavit. A tento rok se na ně fakt těším, protože budu prostě trávit s mým přítelem a bude to krásné a bude to úplně úžasné a bude to zamilované, kouzelné, romantické. Já jsem za to, že i když máš doma partnera, tak by se to mělo slavit s rodinou. Já nevím, já jsem prostě za to. Vem prostě partnera, zajďte k vašim a oslavte to s nima. Má to být o rodině. Sněžené, hopefully ze sněžené Praze, jedna se světýlkama, jakože couldn't be any more amazing. Budeme mít obrovský stromeček v obýváku, prostě bude to krásné. A hrozně se na to těším, takže jsem se rozhodla, že tento rok budou vlogmasy každý jeden den. A společně s každým jedním videem, které vyjde každý jeden den, tak bude taky každá jedna giveaway každý jeden den. Každý den mám Hero Hero, takže if you're still not subscribed, then go do that. Tak každý den tam budou soutěže. Každý den bude jedna soutěž o hodnotné. Já mám normálně 100 chutí si založit ten Hero Hero taky, jo. To mají všichni normálně. No, mám 100 chutí si založit Hero Hero. Nevím, co bych tam dával, co bych tam dával Pokémony. Nevím, co mám navíc. Věci, které prostě já mám ráda, já používám, nebo jsem si myslel... A co, když má partner taky rodinu, se slaví zvlášť, nebo? Že to, tak všechny, obě ty rodiny pozvěte k sobě a můžete to slavit dohromady. Takže by se vám mohli líbit, tak každý den bude prostě giveaway a někdo z vás může... A oni jsou doslova spolu půl roku, takže si myslím, že ten by měl odjet na Vánoce k sobě a ona by měla být na Vánoce se svojí rodinou, ale tak každý to máme nějak. Je něco vyhrát, takže bude 24 výherců, protože každý den bude soutěž a myslím si, že... My nejsme křesťaní, Vánoce neslavíme. Tak jestli nejste křesťaní tak a neslavíte Vánoce, tak v tom případě to můžeš slavit z toho. Ale jako je pravda vlastně, lidi, on vlastně neslaví Vánoce, tak jako jak můžou slavit spolu Vánoce? Je to takové ode mě takové milé gesto vůči těm lidem, co mě tam právě jako podporují, protože já si vážím vás všech obecně, všech fanoušků si moc vážím, jako that's obvious, ale tihleti lidi se každý měsíc rozhodnou mi posílat 6 euro za to, že se dívají na můj content. And honestly... Jo, takže jsou o něco víc, než prostě vy ostatní. No. Prostě jakmile pošleš denší 6 euro, tak jsi něco víc, než když neposíláš 6 euro. Možná proto jsem zrušil všechny tady ty předplatné a tady tohle. A jediné, kde si můžete jako koupit předplatné, je tady jako na Twitchi, ale jako nedělám v tom rozdíl, jenom prostě máte jako výhody od Twitche. No. I appreciate that a díky vám mám živobytí. Takže jsem se rozhodla vás aspoň takhle odměnit, že prostě každý den udělám nějakou giveaway o pěkné věci a můžete něco... Si mi chcete udělat radost, přijďte na Twitch a dejte mi normálně, dejte mi tady odběr. No. Tady u nás jsou followy normálně a odběry jsou potom placené. Uděláte mi tím radost, ale nedostanete doslova nic navíc. Bude tady všechno stejné jako normálně. To vyhrát, anebo ne, a budete mít jenom jako top videa. Ale každý den bude...
A platíte kolik? 4,99 euro měsíčně. Giveaway a potom uděláte nějakou... A nejlepší na tom všem je, že nedostanete vůbec nic navíc. A to se vyplatí. Horst, co ty na to? Horst říká, že byste si všichni měli koupit Tier 3 Saba, který je ještě dražší a budete mi dávat 20 euro měsíčně za to, že nedostanete nic navíc. Nadera! Nebo dostanete jako od Twitche, ale ne ode mě. I na Instagramu pro všechny. Takže also follow that one, protože mám zase nový, protože my jsme se smazali ten poslední. Nevím proč, nedali žádné vyjádření, prostě smazáno. Krásné řasičky. Honestly, they're saving it. Jako nedivím se s tím, co ty si na tom Instagramu sdílela, jo? Pak se nedivím. A teď si musím spravit vlásky, protože jsou mastné. Takže berte, objednávejte, než nás smažou, přesně tak, jo? Tak asi ne, no. Počkej, jakože co? Asi ne. Mě to dělá radost, když si tady někdo objedná prostě na základě toho, že chce jenom podpořit, no. Že to je to takovým, jako, já bych řekl, že to je zvýšená hodnota oproti tomu, než když si platíš za něco navíc. Víš, že tam je jiný přístup k tomu. Ne, a hnusné lidi. Teď má na Instagramu dva profily, však to měla vždycky, měla jeden veřejný a potom měla jeden soukromý. Na tom veřejném vždycky dávala takové ty obecnější věci, na tom soukromém tam si viděla, tam už jako šlo vidět... Jo, tohle všechno. Já mám jeden úplně fantastický hairspray, jakože suchý šampon, ale nemůžu ho nikde najít. Oba super. Veřejné. Takže se pokusím použít tenhle ten Benzist. Tak to nevím. No. Ok, but honestly. Yes, mama. Jejda. Ok, but the volume. Já nepotřebuji upřímně, aby to mělo nějaké volume, protože si ty vlasy vyžehlím, ale zase nechci vypadat, jakože na mě usmažíte vajíčko. Do you know what I'm saying? Lidi, dívejte, jako mám úplně nádhernou šperkovnici a mám v ní takhle sponečky do vlasů a mám nové tady tyhle ty hvězdičkové, takže ty si rozhodně chci dát, protože vypadají úplně... To je něco, co by si koupila Shopaholic Adele. Reálně. Krásně. Takhle jsem si to rozdělila a teď to vyžehlím, aby to bylo rovné. Já nechci být ten, co to řekne nahlas, ale tím, jak ty měla ty vlasy tak jako do toho kokonu, tak to vypadalo líp, než to vypadá teďka. Also lidi, já mám úplně nejlepší tašičku na světě, kterou takhle prostě otevřete a rozložíte si to prostě na stole a potom do ní všechno zpátky nahážete, prostě to zatáhnete a voila, úplně geniální. A je to tak geniální, že jsem vám koupila růžovou do vánoční giveaway. Znáte takový ten pocit, když víte, že na sobě máte vlas, ale nikde ho nevidíte na tom místě, kde by měl být. Neznám. Vidíte, jak už mi dorůstá ofina, že ji můžu jako takhle dát a nepůjde to moc poznat, že ji mám? Je. Yeah. Ostříhala jsem si baby bangs, aby mě to za týden přestalo bavit a nechala jsem si narůst vlasy. Je. Yeah. And what about it? Prostě vlasy dorostou. No a Takže to už je jenom mapping na konci, nebo nechápu, o co toto. Tohle to je můj finální look, já si půjdu oblézt něco hezkého a půjdu si udělat fotky jako správná BD by měla, když se namaluje. A doufám, že vás tady tohleto video bavilo, nevím, jestli to bylo něco úplně, co vás jako nějak mega zabaví, ale myslím si, že já na svém vlastním kanále mám jakoby právo na to povídat o tom, jak se mám a jak se... Ano, máš právo povídat o tom, jak se máš, ale to, že je tvoje jako... mentální demence na vysoké úrovni, nebo já nevím, jak to prostě nazvat, to, že si nevážíš sebe sama, o tom se nemusíme bavit. Nic, já to končím, já nepotřebuji poslouchat ještě déle, než je potřeba, už tak. A samozřejmě s váma na YouTube budu rád, když mi dáte odběr, like a všechno tohle, a přijdete třeba mezi nás na Twitch se tady jako pokecat, a protože se tady můžete objevit i v té tabulce bokem. A pro ty z vás, co se na Twitchi, my budeme ještě dál pokračovat samozřejmě. To bude všechno z tohohle toho, já už jsem se vztekl dost během videa. Mějte si krásně a čus.